Advokátní kancelář Žižlavský působí v České republice více než 30 let. Pravidelně získává ocenění Právnická firma roku. Co nabízí svým klientům? Vítám ve studiu Legal One seniorní partnery kanceláře Michala Žižlavského a Adama Sigmunda. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, už 7. rok po sobě jste získali ocenění Právnická firma roku za restrukturalizace a insolvence. Je to vaše hlavní specializace? Restrukturalizace a insolvence jsou naše hlavní specializace. Není to ale jediné, čím se zabýváme. Zastupujeme naše klienty v soudních sporech, připravujeme investice do tzv. Distressed aktiv a kromě firem pracujeme také pro veřejný sektor, například pro obce. Pokud bych měl zmínit aspoň některé případy, na kterých jsme pracovali, tak jsme prodávali kladenskou Poldovku, zastupovali jsme největšího obchodního věřitele v kauze OKD a zastupujeme aktuálně velkou skupinu věřitelů v úpadku investiční skupiny Arka. Nedávno jsme také dokončili úspěšně restrukturalizaci leteckého podniku Smartwings a jako právní zástupci Smartwings připravujeme reorganizační plán a věřitelskou soudní reorganizaci českých aerolinií. A pane doktore, pracujete taky pro menší podniky? Pro menší podniky pracujeme taky. V poslední době jsme třeba dělali reorganizaci textilky Weba. Za to jsme dokonce dostali ocenění od prestižní londýnské organizace Turnaround Management Association. Takže i menší klienti k nám přicházejí. A jaký je vlastně rozdíl mezi firemní restrukturalizací a insolvencí? To je dobrá otázka. Pokud vaše firma bude, dejme tomu, ve finančních obtížích, ale ještě nebude v úpadku, jsme schopni nalézt řešení cestou takové komplexní plošné dohody s věřiteli, která spočívá většinou na odpuštění části dluhů nebo na prodloužení jejich splatnosti. A pokud přesvědčíme věřitele, že je to pro ně výhodnější, než vás poslat do insolvence, tak je možné to vyřešit restrukturalizací. Pokud to už takto bez toho, že by se musela zahájit insolvence, nejde, tak pak vás můžeme insolvenčním řízením provést nejlépe sanační cestou, což je tady ta reorganizace, tak, aby vaše firma přežila a aby se odlužila podobně, jako se odlužují spotřebitelé v těch spotřebitelských osobních bankrotech. Jaká je vaše hlavní konkurenční výhoda? Dá se to říct jedním slovem? Pokud by to mělo být jedno slovo, tak by to slovo bylo zkušenost. Já jsem přesvědčený o tom, že čím déle působíte v praxi, tím více možností řešení vidíte a tím přesněji také odhadnete, co se stane. My působíme v praxi 30 let, máme zkušenosti z tisíců soudních procesů. Já sám jsem několik let působil jako soudce, takže pokud něčemu věřím, tak je to praktická zkušenost. Takže ještě jednou, pokud bych měl vyjádřit jedním slovem, v čem je naše konkurenční výhoda, tak to slovo zní zkušenost. Chcete nějak doplnit? Doplním možná slovo insolvenční univerzálnost, protože v našem asi 30 členném týmu jsou jak advokáti, tak je tam i 13 insolvenčních správců a to nám dává určitou možnost unikátního pohledu z více stran na ten případ. Navíc u nás spravujeme víc než 4 000 insolvencí, což je nejvíc v naší republice. Čili jsme my a zejména teda náš tým v kontaktu každodenním se všemi soudy v České republice, čili známe jednotlivé rozdíly v přístupech mezi regiony, ale taky mezi jednotlivými soudci. A to nám velmi pomáhá při řešení klientských případů. Mezi naše klienty patří taky advokátní kanceláře, které se komplexně starají o svoje klienty, ale pokud někdy potřebují naši úzkou insolvenční specializaci, tak ji od nás můžou outsourcovat. My se o jejich klienty postaráme, co se týče insolvencí, a pak jim je zase samozřejmě vrátíme, aby oni se o ně starali v těch dalších oblastech. Pro insolvence platí lokální právo.
Máme zkušenosti z tisíců insolvenčních řízení u českých soudů. A kolik stojí služby vaší advokátní kanceláře? A tak není asi žádné tajemství, že služby právnických firm se odvíjí od hodinových sazeb. Mohu asi říci, že průměrná hodinová sazba v naší kanceláři je 150 euro, ale varoval bych klienty před jednou věcí, před tím, aby se dívali na právní služby pouze optikou hodinové sazby, protože pokud má někdo příslušnou zkušenost, tak je schopen zvládnout případ rychleji. Někdo, kdo tu zkušenost nemá, tak mu to trvá déle nebo případ nezvládne. Takže vždy je to otázka párové kategorie ceny a předmětu toho, co za tu cenu dostanu. A u právních služeb je mimořádně důležité, kdo konkrétně na té věci pracuje, jaké je složení týmu, který se na to nasadí. Je logické, že seniorní advokáti, kteří mají zkušenosti a kontakty, jsou dražší než juniorní advokáti, kteří zkušenosti nemají. Kdy se klient dozví, kolik zaplatí? Na tom se dohodneme hned na začátku. Někdy je také možné se dohodnout třeba na výsledkové odměně, ale nejlepším vodítkem je u nás ta průměrná hodinová sazba 150 euro, o které mluvil Michal. Vždycky se ovšem snažíme odhadnout celkový objem prací a dohodnout se na případném maximálním možném limitu celkové ceny. Vnímáme potřeby klienta, rozlišujeme standardní situace a složité případy. Chcete oslovit advokátní kancelář Žižlavský? Využijte kontaktní formuláře na Legal One. Můžete si domluvit schůzku nebo vyžádat orientační cenovou nabídku. První konzultace v advokátní kanceláři Žižlavský je zdarma.